Tarik třímá obrovskou sílu aspekta ochránce a je strážcem života, lásky a krásy na Runeterře. Nahoru Targon se vypravil hledat rozhřešení poté, co byl s hanbou propuštěn ze služby a vyhnán z rodné Demácie. Místo něj zde ale našel vyšší volání hvězd. Tělem mu nyní proudí prastará síla Targonu. Stal se štítem Valoranu a střeží svět před zákeřným zlem prázdnoty. V tomto videu se mrkneme na Tarikův příběh a vše okolo něj, co potřebujete vědět. Okolo Tarika vládne jedno takové přesvědčení. A to takové, že je gay. Bohužel vás musím zklamat, ale Tarik gay není. Spíše je takovým milovníkem všeho živého, přírody, krásy a tak podobně. Čehož je vlastně i aspektem a ochráncem, takže to dává smysl. Existuje ale jeden příběh okolo Tarika, který podle mě celkem kontroverzní je. Na ten se ale mrkneme až na konci videa. Nejdřív pojďme na celý Tarikův příběh. Než se do toho dáme, tak nahoďte like, ať má algoritmus radost. Díky. Pro urozené obránce Demácie byl každodenní život vzorem oddané a nesobecké služby ideálům krále a své země. Když byl Tarik povolán, aby pokračoval v dlouhé tradici vojenské služby svého rodu, ani ho nenapadlo, že by se této povinnosti vyhnul. Přestože se nenechal omezovat tím, koho a co přesně měl chránit. Mladý válečník cvičil tvrdě a oplýval velkou bojovou zdatností. Přesto ve zřídkavých hodinách volného času hledal další způsoby, jak sloužit své vlasti. Přihlásil se dobrovolně mezi iluminátory. Staral se o nemocné, či pomáhal znovu vybudovat domovy poškozené povodněmi. Své tvůrčí nadání, měl-li jaké, propůjčil zednářům a řemeslníkům, kteří stavěli pomníky slávě okřídleného ochránce a vznešeným ideálům, které zosobňoval. Umělecké dílo, cizí život. To byly věci, kvůli kterým stálo za Demácii bojovat. Tarik to všechno vnímal jako krásnou, křehkou věc, která si zaslouží zachránit. Jeho odzbrojující chování a přirozená vřelost mu naštěstí umožnili ignorovat jakoukoliv kritiku ze strany ostatních vojáků či velících důstojníků. Skromně postupoval armádní hierarchií a dokonce bojoval po boku mladého Garena z korunní stráže. Ironií bylo, že Tarikův stabilní vzestup mu měl nakonec přivodit pád. Alespoň pokud šlo o Demácii. Když byl povýšen do prestižní neohrožené gardy, musel se najednou řídit podle mnohem vyšších standardů chování. Už se nemohl toulat po lesích, aby spatřil vzácné zvíře. Zanedbávat bojová cvičení, aby posedával v krčmě a poslouchal prostou baladu nějakého barda. Ani vynechávat prohlídku pluku, aby si odjel pozorovat, jak se stříbrný plášť noci rozprostírá nad venkovem. Tarik si začal připadat, že jde sám proti sobě a brzy na sebe přilákal pozornost kvůli neposlušnosti. Garen ho nabádal, aby se dal dokupy a plnil svoje povinnosti. Viděl, že Tarik má potenciál stát se jedním z největších hrdinů Valoranu. A přesto to vypadalo, že dělá dlouhý nos na svůj osud i na svou vlast. Aby byl uchráněn před degradací, byl Tarik přerazen, aby sloužil kapitánovi neohrožené gardy. Přestože z toho ani jeden z nich neměl nijak velkou radost. Když však onen starší muž padl v bitvě se zbytkem své osobní družiny, vyšlo najevo, že Tarik opustil svoje stanoviště. A proslýchalo se, že byl spatřen, jak se toulá kolem arkád nějakého zapomenutého rozpadlého chrámu v okolí. Už nezbývalo co říct. Tucet válečníků byl po smrti a Tarik kvůli tomu čelil popravčímu špalku. Zasáhl však Garen, který chtěl svému příteli zajistit milost. Jakožto kapitánův nástupce
odsoudil Tarika ke kamenné koruně. V souladu s těmi nejstaršími demácískými tradicemi měl vyšplhat nahoru Targon, kterouž to zkoušku přežil opravdu jen málo kdo. Přestože kamenná koruna lidem zbaveným cti obvykle umožnila z demácie prostě prchnout a začít nový život ve vyhnanství, Tarik nastoupil na první loď, která vyplouvala na jih, a přísahal, že svoje skutky opravdu odčiní. Výstup ho několikrát málem připravil o život, tělo i duši. Tarik však překonal bolest, duchy svých mrtvých druhů i ostatní zkoušky, které mu hora nastražila. Když se blížil k vrcholu, přepadla ho vlna nových vidin, ztráty a zkázy. Byl svědkem podpálení velké alabastrové knihovny a přesto se vrhl do ohnivého pekla, aby zachránil nebeskou tungskou poezii. Křičel úzkostí, když ledová stráž svrhla posledního jelena snů do kvílející propasti. A pak se za ním vrhl přes okraji v zoufalé snaze jej zachránit. U bran nesmrtelné bašty Tarik poklesl na kolena, když spatřil Garenovo zlomené tělo, kterak visí na šibenici. Načež pozvedl svůj štít a vrhl se přímo do čekajících noxijských hord. Když vidiny konečně opadly, Tarik se ocitl na samém vrcholku hory a nebyl tam sám. Před ním stálo cosi v lidské podobě. Přestože téměř křišťálové rysy plály světlem samotných hvězd a hlas byl jako tisíc šepotů, jež Tarikem projížděli jako čepel. Ten hlas říkal pravdy, které on sám tak nějak vždy věděl. Mluvil o roli, na kterou se bezděčně připravoval celý svůj život. Prostřednictvím každého rozhodnutí a skutku, který ho přivedl sem na Targon. A v nadcházejících velkých válkách povstane jako štít Valoranu. Tarik, znovu zrozený jako aspekt ochránce a nadaný mocí a účelem, jež jsou pro většinu smrtelníků nepředstavitelné, tento svůj nový osud rád přijal. Osud neochvějného ochránce celého světa. Přejel jsem zrakem přes ono kdysi úrodné pole, které však zdlouhavá bitva bolestně poničila a pokryla nesmazatelnými jizvami. Ztráty na životech budou nesmírné, nemohou však zachránit ty, kdo dobrovolně hledají vlastní zkázu. Tolik synů, tolik otců, tolik zničených budoucností. Demácíci a Noxíci jdou si navzájem po krku, jako by je k sobě přitahovala nějaká neviditelná síla. Dav obránců je odhodlaný položit život za své vznešené ideály. Jenže mi stojí v cestě. Lidé se tu ochotně masakrují o kus země a ani si neuvědomují, co je na ní nejdůležitější. Dvě armády tančí ve smrtícím obětí, které přinese záhubu všem zúčastněným. Mohl bych se pokusit s nimi nějak domluvit a požádat je, aby tu svou potyčku přesunuli někam jinam. Jenže pro své bývalé spolubojovníky jsem teď něčím mezi zrádcem a pomstychtivým bohem. A Noxíci? Inu, Noxíci zrovna neprosluli svou trpělivostí. Mé obvyklé zbraně, důvtip, šarm a laskavé slovo mi jsou v tomto pěnícím kotli zoufalství k ničemu. Musím odstrčit každého, kdo by mě mohl zpomalit, a srazit ty, kdo by se mě pokusili zastavit. Jak se blížím k cíli, zuří kolem mě všechny hrůzy, jež může jedna duše způsobit druhé. A tam, v samotném středu běsnící bitvy, mě volá záplava barev. Jemný život, který bahnem a krví potřísněné boty, co nevidět za dupou do země.
Přesto tam statečně stojí, nedotknutá lhostejností opancéřovaných surovců kolem sebe. Její krása rozjasňuje vzduch jako křišťálový zvon. Je to poslední květina svého druhu. Pokud zemře, žádná další už nevykvete. Nemohu dopustit její skon. Oba znepřátelení velitelé pozastavili boj a sledují, jak se blížím. Nezvaný host jejich posledních okamžiků. Otočí se ke mně a vztek na mě za to, že jsem je vyrušil, z nich nakrátko učiní spojence. Stojím přímo mezi dvěma armádami a zdá se, jako bych k sobě ze všech stran zval chladnou náruč smrti. Jenže mezi mnou a těmi, kdo se teď ke mně opatrnými kroky přibližují, s meči pozvednutými v třesoucích se rukách, je jeden velký rozdíl. Já vím, za co bojuji. Existuje ještě jeden příběh, jenž je trochu propojený s Tarikem. Jmenuje se Tvář v jejich hvězdách, což může být docela matoucí název, že? K tomu se ale ještě dostaneme. Tenhle příběh vypráví o rakorském vojákovi jménem Tiary, jehož lid věřil, že má na to stát se jedním z nejvýše postavených lidí z celých Solary, protože na to má schopnosti, výcvik i vůli. On měl ale neustále nějaké vidiny a nedostávalo se mu odpovědi, co ty vidiny znamenají. Rozhodl se, že se z něj nestane válečník Solary, ale že vyleze nahoru Targon, aby získal odpovědi. I přesto, že většina lidí okolo něho v něm viděla velkého vojevůdce a válečníka. Ještě než se nahoru vydá, tak dá dohromady skupinku, do které patří Noxíka a Demáciec. A tito tři se tedy vydají nahoru Targon. Tady ale končí tento psaný příběh Tvář v jejich hvězdách. A pokud chceme znát odpovědi, musíme se mrknout do kartiček. Tam se dozvíme, že výstup na Targon zvládl jenom Tiary. Tam někde nahoře potká Tarika, který ho zavede za arbitrem vrcholku hory. A ten ho přetvoří na Travelera, což je celestiál s podobnou mocí, jako má třeba Tarik. To zní jako docela solidní příběh, ne? No, menší háček vězí v tom, že z Tiaryho se stal ženský celestiál a všechny ty vize, které viděl, byly o tom, že viděl sám sebe jako ženu. Proto se ten příběh jmenuje Tvář v jejich hvězdách. A proto ten art vypadá tak, jak vypadá. Jak karta Tiaryho, tak i karta Traveler mají oba stejného dabéra, který je stejně jako tato postava transgender. A vlastně celý tenhle příběh byl o tom, jak rakorský voják měl vize o tom, že se ve hvězdách vidí jako žena. Začne svoji cestu na Targon, kde ho pak nebeská síla přemění na to, na co se cítí. Na ženu. Takže tady máte tenhle příběh. Naložte s ním, jak chcete. Proč vám o tom ale vlastně říkám? Protože tenhle příběh patří do hlavního univerza, což z něj dělá kánon záležitost, která sice pokračuje v kartičkách, pořád je to ale kánon příběh. No, moc nevím, co bych k tomuhle příběhu řekl, takže nám napište do komentářů, co si o tom myslíte vy, diváci. Nezapomeňte na like a odběr, ať tenhle kanál zase přestane chcípat. Díky moc a čus.